Že bych něco dal na Instagram? Asi jo. Pěkný. Že bych dal něco na Instagram? Ježiš, co to je? Nazdar. I když měl normálně tahák, tak to napsal prostě na čtverku. I když měl prostě tahák, tak to napsal na čtverku. Ahoj všichni. Tak toto video bylo vlastně typy lidí, nebo spíš normální lidi versus já. Na nikoho se to nevztahuje, je to jenom prostě video. Takže doufám, že jste se trochu pobavili, pokud ano, dejte like. A mějte se hezky a u nějakého dalšího videa. Ahoj!